se týká kmenových včeliček, tak tady rozdělávat do chodu nebudu, ale budu přikrmovat. Kontroluji aspoň pohled, jak to vypadá. Krásně se evidentně rozjíždějou taky. Přikrm všecek vybraný, zásob dost, ale přikrm dáme. To mě stačí, protože já potřebuji hlavně vidět, jestli se něco neděje, a to stačí takhle pohledem. Tady zkontroluji plot až za týden třeba. Tady je vidět, že jedou. No, tady standard prostě pohledem, super, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, skoro rámku obsedají. Zdám příkrm, víko a jdu na další. Kamerkem na další, na kmenový včely bych samozřejmě taky rozdělal, kdyby se mi něco nezdálo. To jako ano, ale jinak ne, jinak je nechám, jo, tak to zavonilo. To už to voní, no oni tady už kvetou nějaký stromy, jo, trnky kvetou a podobně, takže předevčerem bylo teplo, teď už moc není, tady taky není důvod k rozdělání, takže jim dám příkrm, zavřu a jdu na další. Krása, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, skoro uliček. Dobrý, ono teď se ochladilo, jo, je týden chladněji, v noci to jde k nule, ale přes den to jde k těm 7-8 stupňům. Tak a mrkám na další. Jak říkám, kdyby se mi něco nezdálo, tak je prostě omrknu, rozdělám, ale zatím to vypadá všecko dobře. Tady taky, všimněte si, přikrm do mrtě vybrán po týdnu. A není důvod nic s nima řešit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uliček zase po ochlazení tady týdenním, takže dáme přikrm a zavřeme. Jo, zatím všechny kmenové včely na první pohled vidět, že se sice zhlukly, protože se ochladilo a ochladilo se, jak říkám, dost v celé České republice. Na Vysočině tam zas napadl sníh, jo. Máme dneska 30. tuším, no, ne, 29. března. A je opravdu chladno, ale tady v Brně přes den vylítnou, jo, protože tady je to v poledne 10. Teď už není 10, ale bylo tady 10. Na Vysočině tam je to horší, no, tam zase mají tvrdší podmínky. Ale není důvod něco řešit, jak říkám, u kmenových bych se podíval, kdybych něco se mi nezdálo. Mám na mysli něco nezdálo, jako že by byly evidentně hodně slabší, moc stáhlý, jak třeba oddělek jenom na třech rámcích, nebo nějaký apatický, nevyletovali by, tak bych se do nich podíval, co se tam děje. Jarníma prohlídkama jsem si ověřil už před 14 dny, že všude byl tenkrát buď vajíčka nebo začínající plod. No a takový to ověření, jak jsem je rozkladl u těch kmenových, udělám tak za týden, až se uteplí. Oddělky jsem potřeboval prověřit, protože potřebuji vědět, kdybych náhodou se dostal do situace, že budu potřebovat spojovat, tak abych věděl, který jsou slabší, který silnější, jak jsou matky výkony, ale s kmenovinou a to dělat nebudu, takže tady to nepotřebuji tak ověřit. Tady jenom potřebuji věřit, že všechno richtig tady při tom ochlazení. A to zatím je. Tak a mrknu se na další. Tyhle byly jedny z nejsilnějších a jsou pořád. Ale vím, že tady zásob trošku víc bylo než u ostatních, ale evidentně se jim daří furt, tak je to dobré. Jo, tady ty obsedají nejvíc uvíček, jo. Ani se nestáhli tím ochlazením jako jediný z těch kmenových. No, protože mají sílu a sedí asi i dole. Takže já jsem tady dal tu zateplovací přepážku kvůli tomu, že tam byl stavební rámek, jsem to nahradil, ale jak se oteplí, jak už budu pomalé vytahovat, no zatím nebudu, minimálně duben nebudu, ale jak se oteplí pak, tak budu vytahovat a budu tam dávat stavební rámky, prostě jak podle počasí. Teďka dáme příkrm a taky v pohodě, takže kmenový včely taky vůbec neřeším, naprostý luxus, jenom přikrmí ještě a podívám se do nich za týden, jak moc jsem rozplodoval, ale zatím to, co vidím, tak kromě jedněch, který jsou tak nějak na pohled furt stejný, tak všechny hodně zesílili. Tak a doufám, že poslední ochlazení na konci této zimy je za námi a že všecko už jak má být. No, těmhle včelkám příkrm a spokojenost. Já si myslím, že naprostá parádička. Tak, teď už jenom by se oteplilo pořádně a byla pořádná snužka. Já už tady mám vykvetlý v okolí stromy některé, jak vidíte.
už to kvete, doufám, že to majiteli nepomrzne, ale tady v Brně to jde maximálně k nule. Na Vysočině tam je to horší, ale tam zase jsem neviděl vykvetlý. Co tady ještě kvete, tak trnky ve velkým. A v některých včelách už jsem opravdu cítil, jak ty trnky se ochladilo, teď to nenosí, jo, vadný, ale předtím asi něco donesli, protože v některých včelách už jsem cítil takovou tu vůni bomparu, jak bývá z těch ovocných stromků. To všichni včelaři znají. Takže ať se nám daří.